Prestižní cena Hospodářských novin Vodafone firma roku 2011 je soutěž určená všem podnikatelům, kteří se nebojí veřejného hodnocení své práce a výsledků. Letos se v Jihomoravském kraji do soutěže přihlásilo 248 společností. V takto ostré konkurenci ale mohou zvítězit jen ti nejlepší. Na druhém místě se umístila firma Lomax. Společnost Lomax je největší český výrobce garážových vrat s takřka 20letou tradicí na trhu. To je zárukou absolutní kvality a komfortu, který vám může poskytnout pouze firma s takto dlouhou historií. Já vám taky gratuluju. Musíte si zvyknout na ty mikrofony, teď jinak se to nedá. Blahopřeji. Čekal jste to upřímně? Popravdě? Čekal jsem to. Jako Geralkov, jo? Vlastní výroba vrat umožňuje společnosti nejenom poskytovat rozumné ceny v poměru k vysoké kvalitě, ale především chovat se pružně a operativně vůči zákazníkovi. To v současném konkurenčním prostředí mnohdy rozhoduje. Firma Lomax má dneska zhruba 150 zaměstnanců. Jsme výrobci garážových vrat, předokenních rolet, plotů a brán. Ve všech těchto oborech jsme špičkou v republice dneska. V principu dneska nevozíme žádné komponenty z Číny nebo z Polska, všechno si vyrábíme sami. Jo, a víceméně všechny výrobky, které děláme, jsou z našich vlastních vlastně polotovarů vyráběné. Gratulujeme společnosti Lomax ke skvělému výsledku v soutěži Vodafone firma roku 2011.